Tak zdravím lidi, pokračujeme tam, kde jsme skončili ve StarCraftu. A jdeme na další zerskou misi. Nové Dominium. A filmeček jste už viděli předtím a zjistil jsem, že je to zrovna ta mise, kterou nemám rád. Nejenže zase začínáme s pár dělníkama, ale no, je to prostě nová mise, co říct. Jak vidíte, kukla už je dospělá, za chvilku se vylíhne. Takže musíme pohnout. Proč tuhle misi nemám rád? Protože jsou tady terani. No, oni by mě nevadili terani, ale mají tu nepříjemnost. Ano, jejich moc. Celý lety jsou hájí. Já jsem zapomněl, že tohle je datadisk, že tady už jsou inteligentní. No, prosím. První mise a už jsem přišel, nebo první kousek a už jsem přišel učím, tak tak. Dobře, ty. Ach jo, já jsem zapomněl. Jsem podcenil nepřítele. Ale restartovat tu nebudu. Ano, vidíte, proč už tenhle ty misi rád. No, nepoužívejte ty s tím taky. Jasný fail. Ach jo, tak jo. Tak se trochu rozjedeme. Typolek sem, typolek sem. Slarek. Chtělo by to víc peněz. Tohle postav. No tak stav. To je tak blbá hra tohle. Proč se mi před váma rozehrá? To je to nějak nebyla sranda. Jsou tu vůbec dneska nějaký nový budovy? Nejsou tu žádné nový budovy. Myslím si, že je dobře, že tu nejsou žádné nový budovy. Tak, normální kolonii. Letectvo tady tuším nepoužívají. Ale povím vám, proč mě tady zabili, a je to, že datadisku a v posledním patchi strašně moc zvýšila inteligence počítače a já na to zapomněl. Takže minus pro mě. Tak. Další tři jedničky postavíme a začneme pomalu a jistě tvořit bojové jednotky, abychom dohráli tuhle misi. Aha. Multalis, chudák zraněnej. Takže vytři na plyn, a ještě to chce pár jednotek. No. Vládne, že dobrý, mariňáci jsou mrtví. A já skoro taky. Tak, potřebujeme nějaké vylepšení a prostě zničování na doupě. Těžte rychlejc, nebo vás zabiju. No, tak pak by vypadla ekonomika. Je blbý. Tak jo, poletíme trochu na průzkum. Nebo okolí. Vím, jak ta mapa vypadá, ale vy to nevíte. Ano, na téhle blbý lávě nemůžu stavit budovy nic. Ale jste si to mysleli. Tak já nevím, co budu používat. Budu používat ultra a mutalisky, takže vylepšíme tohle. Další dva dělníci na těžbu minerálů. A ty poleť a budeme dál kontrolovat mapu. Pamatuju si poslední, když jsem tohle hrál. Tak jsem vytěžil všechny minerály a skončil jsem. Šikovný, co? Takže rychlejší pohyb, dosah. Krystaly mi zas chybějí, ach jo. Těžte rychlej. A vylepšila se nám budova na zerské doupě a můžeme vylepšit břišní vaky, čímž pádem budou moc suverénně přenášet jednotky. Co tu máme dál za vylepšení? Tohle jejich a rychlejší pohyb. Ani jedno nepotřebujeme vylepšovat, teď potřebujeme vylepšit tohle. Dobrý.
Jo, proč nemám rád tuhle misi ještě z toho důvodu, ne, že je tak blbá. Ale nemůžu najít ani toho lítačáka. Co se to dá? A, jsem blbej. Jediná tyčka na mapě, já jsem nevzal. No a další důvod, proč je tohle nová mise? Je mě zabili. No a chystá se tam na mě masivní útok. Ach jo. Vůbec nejsem připravený. Jak jste viděli pár steampaků a co to udělá se mnou? Blbý vylepšení. A navíc to mají opevněný. A oni jdou z vrchu. Jak se tam na mě chystají? Neníčte mi dělníky. Já vím, proč tuhle zase nemám rád. Bude to chtít víc jednotek. No, mrknem se malinko do útoku. Takže potřebujeme larvu. Si dělají tak pomalu ty larvy. Suverena. Musím to vylepšit. Pojďte posilej, ty se vždycky hoděj. Vy vytěšíte víc do blbýho plynu. Jo. Tak, bude tu larvu. Co ty tady děláš? Drž tady, ať vidíme, co se děje. Jo, tady bude vlastně ten věc, proč nemám rád tuhle mapu, protože poněvadž jelikož mají dalekonosný dělo. Takže jen potřebuji lítací jednotky, abych se ho zbavil. A mohl jít dál. Pěkný. Pěkný. No, zlepšíme. Nemáme. Plyn. Takže vy tři, dva půjdete na plyn a půjdete žít. Tak. Těch krystalů je tak málo. Tak málo. Jdi na plyn. Jdi těžit. No a tak. Co teď? To je jednoho lítačáka, teda kdyby mi tam ten tak trapně nechcíp, mohlo to být lepší. Zerská jehla, pohni se. Díky ní můžeme dělat lítačáky, logický. Co vy, jak jste nám to na tom napřed? 3, tam je to tak malá mapa a je tak těžká. Dine. Tak udělám ještě 3 hydralisky. Co to hydralisky? Vím. To už bude hotový a můžeme udělat jednu leteckou jednotku, teda až budeme mít larvy. Jsou drahý. A já hned na začátku přijdu do 4. Tak, až se zbavíme tohohle blbýho děla, tak bude život lepší. Co už seš? Už bude lítačák. Přijdeme dalšího. Teď o něj nesmím přijít. To zvládneš, kolik máš damage? 9. To je dobrý. Jak se všimej, to zvládnete. Dobrý, zvládli to. Teď toho blbýho tanka. Dobrý. On tam má radary kolem sebe. Bude to odsud na ní zautočit. Tohle nepůjde, tak to musíme udělat jinak. Tak, stůj, vy. Rychle na něj.
Dobrý. Se všichni jsou mrtví, ale je to v pohodě. Bod pro toho, kdo zjistí, kde byla hláška, všichni jsou mrtví, Dave. Mrtví. Krásný, krásný. Tady jste viděli, jak se dá během minuty zbavit celý armády. Neberte si ze mě příklad. Kráso, vidíš. Nemá být takhle těžký. Potřebuji se trochu rozšířit. Aspoň semhle. No, zbavili jsme se tanku, ten se už neobjeví, tak teď už budeme elektrický majitama. Tak pojď. Trochu se rozšíříme. Další evoluce. Dívání si vylepšíme. Tady mi všechno dochází. Nemám rád tuhle mapu, ne. Nezlobte se na mě, ale tahle mi světlo není pro mě. Nejradši bych použil cheaty. Ale to nemůžu. Koukejte těch minerálů, kolik mám. Už aby byla postavená tahle líheň. Můžu dělat další jednotky. Víc a rychlejc. Dobrý. Schromažďovací bod tady. Tady. A vy pojďte. Dobrý, dobrý. Konečně se někam dostáváme. Tak, vy pojďte. Jdeme zkontrolovat trochu mapku. Ne, ale to pryč, pryč! Pozdě. Ach jo. Proč já? No tak, možná bychom mohli trochu jít do útoku. Protože mě napadl takový hustý nápad. A na to potřebuji jednoho lítačáka. Snad mi to vyjde, to co chci. Ty jo, tady jsou fakt letecký jednotky! Ne, prohrávám to, prohrávám. No. Tohle nebylo dobrý, to nebylo ani vtipný. Vy pojďte sem, protože potřebuji vyzkoušet ten trik. Doufám, že mi vyjde. No, to možná půjde. Ne, nepůjde, mají tam banky. Nebojuj! To je blbá inteligence tohle. Ne. Takhle to nepůjde. Proč nemůžeš stavět? Táp a kašli na ně. Tak to uděláme tím druhým způsobem. Dobrý, evoluci máme. Když poní, taky bude hodit. Tak, ty pojď sem. Poleď.
Tak, ty poleď sem a... Vy se vybíjejte. Vy se vybíjejte. Tak přece musím zvýšit tu rychlost jejich.